Strana 5, prázdný čtverec, cvičení čtyři. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš: Vezmu si tušku, ale já si raději vemu pastelky. Ty budu potřebovat více. Tady mám totiž dopisy. Červený, zelený, žlutý, oranžový a ty mám roznést. Takže nejdříve dopis. Červený na něm pětka, takže do domu číslo pět. Jdu na poštu, jeden dům, druhý dům, třetí dům, čtvrtý dům, pátý dům. Nakreslím kolečko a napíši číslici. Tak, jdu pro druhý dopis. Vemu si zelenou pastelku, dopis jedničkou. Takže hned do prvního domu. Kolečko a číslo. Žlutá pastelka. Dopis se čtyřkou. Jeden, dva, tři, čtyři. To je tady. Kolečko. A číslo. Číslici. No a ještě oranžová. Je to oranžová asi, jo. Tak, dvojka. První dům, druhý dům sem. Tak. A dopisy jsou rozneseny. Vy to můžete Kreslit kolečka barevně a čísla můžete psát tuškou, to už záleží na vás. Jak se vám to více líbí. Druhé roznášení dopisu už uděláte sami.